Jmenuji se Simona Hrochová a spolu s mužem jsme v roce 2014 založili naši malou rodinnou farmu. Od začátku hospodaříme podle principů ekologického zemědělství a permakultury. Začínali jsme na 2000 metrech s jednoduchým cílem – pěstovat kvalitní a zdravé potraviny pro sebe, rodinu a přátele. Postupně se z hobby stala plnohodnotná farma, jejímž hlavním posláním je produkce lokálních potravin s respektem půdě, vodě i ekosystému. Od roku 2020 hospodaříme bez orby a bez použití rotavátoru. Půdu nenarušujeme hlubokou mechanizací, ale pracujeme s ní v jejich přirozených vrstvách. Tato metoda podporuje biologickou aktivitu půdy, zlepšuje její strukturu a pomáhá zadržovat vodu. Pokud není na poli hlavní plodina, vyséváme meziplodiny, aby země nikdy nezůstala holá. Půdu chráníme také v zimě, což podporuje její regeneraci a úrodnost. Pěstujeme zeleninu, ovoce a bylinky. Chováme slepice na vejce, několik koz a králíky. Díky tomu nejen rozšiřujeme nabídku produktů, ale také získáváme přírodní hnojivo, které vrací živiny zpět do půdy. Na začátku jsme hospodařili stylem market gardening, ale postupně jsme přešli k metodám zaměřeným na dlouhodobé zdraví půdy. Velkou roli hraje ruční práce, promyšlené střídání plodin a výsevy krycích směsí. Naše produkty distribuujeme především formou komunitou podporovaného zemědělství. Aktuálně pěstujeme na ploše 2 hektary pro přibližně 80 rodin. Tento systém umožňuje přímé propojení mezi farmou a spotřebiteli. Zákazníci dostávají čerstvé potraviny obvykle do 24 hodin od sklizně. Hospodaříme v náročných podmínkách v nadmořské výšce 400 metrů, se srážkovým deficitem a hluboko uloženou podzemní vodou. I přesto dokážeme díky pečlivému plánování a efektivnímu hospodaření s vodou vytvářet pestrý, produktivní a odolný ekosystém. V roce 2017 jsme začali budovat agrolesnický systém na ploše 1,5 hektaru. Vysadili jsme přibližně 150 stromů a další stovky keřů. Mezi nimiž nadále pěstujeme zeleninu. Tento přístup podporuje biodiverzitu, zlepšuje klima a posiluje odolnost farmy. Naše práce stojí na principech regenerativního a permakulturního zemědělství, střídání plodin, kompostování, minimální mechanické zásahy a využívání přírodních procesů. Věříme, že takový přístup prospívá nejen půdě a krajině, ale i lidem, kteří naše potraviny jedí. Naším cílem není pouze produkovat potraviny, ale také inspirovat, sdílet zkušenosti a ukazovat, že ekologické zemědělství je možné i v náročných podmínkách. Doufáme, že zapojením do programu Top 50 Farmers získáme nové znalosti a zkušenosti a komunitu lidí, kteří sdílejí podobné hodnoty.